Takže ahoj lidi, vítám vás u úvodního videa na této stránce a chci vám říct pár věcí o mně. Takže jmenuji se Veronika, je mi 14 let, pocházím z Prahy. Hodně mě zaujalo natáčení, co natáčeli třeba například kluci od nás ze třídy, jako jmenovitě Adam Duda, Alex Holý a Radek Miller. Potom určitě mě to začíná i hodně bavit, to natáčení, takže i tak, i proto. A teďka přejdeme k mému hobby. Takže mé hobby je docela tancování, potom ježdění na koni, jízda na koni. A i mé hobby je Ask, Facebook, Twitter, Instagram, prostě oficiální a sociální sítě na internetu, takže to. A to asi bude všechno. A proč ještě jsem se rozhodla natáčet, tak chci natáčet vlogy, challenge a prostě o to, co si řeknete, napíšete. Potom ještě bych vás chtěla poprosit, komu se líbilo to video, dát like a odběr, komu ne, dislike a komentář, proč si třeba nelíbilo, anebo co byste udělali jinak. Takže děkuji za to, že jste tohle shlídli a těším se na další video. Můžete psát, jaké videa chcete, takže mějte se a servus.